25. leden 2016 byl v Herlíkovicích vyhrazen dalšímu ročníku Open přeboru hasičského záchranného sboru České republiky a mistrovství České hasičské sportovní federace v obřím slalomu. Na startu se sešlo více než 70 závodníků v celkem 5 kategoriích rozdělených podle věku. Závodilo se na sjezdových lyžích a snowboardu. Absolutním vítězem se stal Jan Kučera z jednotky sboru dobrovolných hasičů Rokytnice. Nejrychlejší ženou byla Ivana Cesarová z hasičského záchranného sboru hlavního města Prahy. Akci pořádala Česká hasičská sportovní federace spolu se sportovním klubem pražských hasičů, hasičským záchranným sborem hlavního města Prahy a generálním ředitelstvím hasičského záchranného sboru České republiky. Sponzoři akce jsou Sviany, časopis Snow a provozovatel ski areálu Herlíkovice společnost Snowhill. Mediálním partnerem závodu byl zpravodajský web Požáry.cz.